A jedem. Takže pojedem. Píčema to neostří. No to by jak neostří. To zase neostří do prdele. To nahrává. Já to natáčím mu. Ne, vlastně není. Tohle? Je super, no. Ty jsi taky byla. Já bych ještě udělal video svět. Tak já to natáčím za dobu. Filozofie, lekce první. Jenom 2 kalorie. Já ne. Jsme tady jenom na krátkou dobu a teď už to musíme být co nejdýl. Lukáši, za mnou děkuji, já mám křeč. Plavčici, za mnou plavčici, já mám křeč. Já mám křeč. Pět. Ne, mi se nafukuje noha. Neboj, to jsou ty skoky do vody, kde vypadají krytary. Jo, Like a free mapping guide to Amsterdam. Free? Sure. Tohle nechápu, sbírání bylo lepší. Je to odstín, je to jako ta holka od stínu platí lidí, kteří vás obsluhovali. My jsme byli tady. Černá jako stěna. Ne, černá jako díra. Stěna, znova. Naše, černá, jak se to říká? Černá jako... Černá jako mé boty. Černá jako boty, jo, tak. To je tak... A to? Čokoláda. To je odstín black. Když to nemůžeš takhle. Bylo to dobré. Počkej. Oběd byl dobrý. Na oběd byl výborný. Paní vychovatelky se o nás hezky starají. Neboj prstík. To je divný. Jaký chatr dělám mu? Jak to tady pálem? Co dělá? Já mám nápad. Pro nás A. Strát. Jo. A je eat. Ne, já není. Jak jsem? Taky chtěla být tam není nic ostředit, to je jedno. Jo. Natáčím tady chodník, je tam moc pěkný chodník. Kostičkový, nožičky po něm chodí s ručičky. Já mám rudý oči, já to nemohla. No. Mně vždycky přijde, že... Ty nemáš žádný oči. Mně vždycky přijde, že... Lukáš je pod člověk. Přesně tak. Jak to bude bliká? Jo, aha, to děláš pod člověk. A to ale nemám tady sebou. Ne, to bylo v té brašně vždycky. Já jsem si to, já vím, já jsem to pak dala Matějové, pak jsem si to dala úplně jinam, takže to je jeho chyba. Tak to. A teď máš Čušku. My jsme se chtěli oficiálně omluvit, my jsme byli úplně zmaštění. Dost dobrý, dost dobrý.